Nekupujte NFT, dokud si nezodpovíte zásadní otázky. Jaký? Na to se podíváme za chvíli. Já jsem Pavel Říha a vítám vás u dalšího videa Future.digital. Pokud vás zajímají NFTčka, Metaverse, Web 3.0, virtuální světy a další exponenciální technologie, jděte na future.digital, future.digital a sledujte můj telegramový kanál, kde o tom mluvím mnohem více do hloubky. A teď už půjdeme na video. Připravil jsem si pro vás klíčové otázky, které si je třeba položit předtím, než budete kupovat jakékoliv NFT. O tom, kde ho koupit, jak si ho vybrat a tak dále. Mám a budu mít další videa na svém YouTubeovém kanálu, ale v tuhletu chvíli klíčové otázky. Ty klíčové otázky jsou, jaký typ NFT chcete koupit, co od nákupu očekáváte, za kolik chcete koupit a taky od koho to vlastně kupujete. To jsou nějaké otázky, na které byste měli znát odpovědi a předtím, než si koupíte svoje první NFT. To znamená, jaký typ NFT chcete koupit, protože je tu celá řada typů. Je tu celá řada typů NFTček a je důležité si to ujasnit, protože ty jejich funkce, ale i jejich přínosy se můžou lišit v základě na typu NFTčka, který kupujete. To znamená, když začneme, tohle tu mám dvakrát, když začneme virtuální pozemky. Virtuální pozemky jsou první typ NFTčka, který začal být poměrně moderní už pár měsíců zpátky, možná pár let zpátky, podle toho, čemu budeme říkat moderní. Tak virtuální pozemky. Největší platformy pro toto jsou Decentraland, Sandbox a další. Somnium Space například, CryptoVoxels. Virtuální pozemky slouží k tomu, že vytvářejí nějaký virtuální svět a v momentě, kdy si koupíte pozemek, tak na tom pozemku můžete něco vytvářet, něco tvořit, nebo samozřejmě s tím pozemkem můžete spekulovat, můžete ho později prodat a tak dále. Počet pozemků, virtuálních pozemků ve virtuálních světech zpravidla bývá nějakým způsobem omezen, limitován, takže jak roste zájem o ten virtuální svět, tak i ceny těch pozemků rostou. Vlastně velmi podobně jako v reálném světě. Umění je další známý a možná nejznámější využití NFTček v současné době. Umělci publikují svoje NFTčka, svoje umění jako NFTčka v digitální podobě. To znamená digitální umění, dělají to i známí umělci. Můžete si dneska pořídit digitální umění klidně i za miliony, někdy i desítky milionů dolarů, ale to neznamená, že si nemůžete pořídit i něco levnějšího, něco dostupnějšího. Ta cenová škála je velká. Když bych to ještě doplnil celkově, tak to bude umění 1 na 1. Co to znamená 1 na 1? Znamená to, že je to jedinečná série, že je to umění, který ho je prostě jenom jeden kus. Jeden kus, který má jednoho majitele, takže to je jeden způsob, co můžete kupovat. Další věc, další velmi, velmi populární věc, zejména teďka přes léto 2021 byly profilové obrázky. Profilové obrázky začaly sérií CryptoPunks. Druhá taková nejznámější série je Bored Ape Yacht Club. A jsou takové opice. A profilové obrázky jsou zpravidla série. Série zhruba 10 000. 10 000 obrázků, kdy každý je jiný, každý je trošku jinak generovaný a lidi si je dávají jako profilovou
fotku na sociální sítě, zejména na Twitter a Discord, to jsou dvě sociální sítě, které v NFT oblasti prostě jsou nejpoužívanější. A ty profilové obrázky, když máte série 10 000, nějaký mají větší raritu, nějaký mají menší raritu, nějaký jsou prostě vzácnější a nějaké méně vzácné a podle toho se odvíjejí ta jejich cena. Sběratelská NFT. To je něco, co vlastně velmi blízký jak tomu umění, tak těm profilovým obrázkům, ale například to můžou být i třeba nějaký sportovní sběratelský kartičky a tak dále a tak dále. To znamená do určitý míry speciální kategorie, do určitý míry se to vlastně může vztahovat na všechny ty NFTčka. Herní NFT, který umožňují model Play to Earn, to jsou NFTčka, který jsou nabízený s tím, že zároveň s nimi je anebo bude vyvíjena hra. Hra, kde ty NFTčka budou mít svoji klíčovou roli a často je to hra propojená s kryptem, která vám umožňuje vydělávat reálnou kryptoměnu, kterou můžete pak směnit za klasický peníze, tím, že tu hru hrajete. To znamená, reálně se v zásadě můžete živit hraním hry. Ten model Play to Earn se rozvíjí, pravděpodobně bude narůstat na popularitě a herní NFT jsou vlastně jedním druhem NFTček, který dává smysl. Komunitní NFTčka, různé membershipy, které vám poskytnou přístup do komunity, je další krásný příklad. Tady můžou být příklady například VFriends Garyho Vaynerchuka nebo třeba MetaKey, což je NFTčko, který umožňuje spoustu té přidané hodnoty, ale primárně tam aktuálně hlavně komunita lidí, kteří se zajímají o NFT, nebo Metaverse HQ může být další takovýhle NFTčko. A často se to velmi prolíná prostě s NFTčkama s přidanou hodnotou. To znamená s NFTčkama, který jsou například vstupenkou někam, nebo jsou kuponem k tomu, že dostanu nějakou fyzickou věc. To znamená, to jsou zhruba druhy NFTček, který dneska můžete koupit a záleží na vás, který vás přitahují, který vás oslovují, který vás zajímají, protože důležitý samozřejmě je, co od toho nákupu NFT vlastně očekáváte. A můžete očekávat spoustu věcí, můžete očekávat, že to budete dlouhodobě držet a stane se to nějakou dlouhodobou investicí, dlouhodobě to bude narůstat na hodnotě, kde to dává smysl. Samozřejmě v momentě, kdy u toho daného projektu věříte, že dlouhodobě jeho NFTčka budou narůstat na hodnotě. Například, pokud je to komunitní NFT u nějakého influencera, vy věříte, že ta komunita a ten jeho NFT projekt bude růst a bude čím dál viditelnější, čím dál víc lidí to bude chtít, třeba protože těm držitelům NFTčka dává velkou přidanou hodnotu, pak se to pravděpodobně vyplatí dlouhodobě držet a možná v průběhu toho i budete získávat tu praktickou přidanou hodnotu. Další možnost je takzvaný flipping, anebole vyměňování. To se hodně pojí vlastně se sběratelstvím a se sběratelskými NFT, když sbíráte známky, nebo sbíráte kartičky Pokémonů, nebo sbíráte cokoliv jiného, tak pravděpodobně to i různě vyměňujete a snažíte se dělat různý výhodný obchody. A tím, že NFTčka vyměňujete rychle, když jste v tom šikovní, můžete na tom vydělat, můžete se provyměňovat z nějakého méně hodnotného NFTčka k hodnotnějším, můžete vlastně vydělat nějaký peníze, ale můžete taky o dost přijít, když ty NFTčka, který vyměníte, pak naberou v průběhu času na hodnotě, anebo když nakoupíte NFTčka, který potom nikdo nechce a
nepodaří se vám je už vyměnit. Což je samozřejmě příklad kdykoliv, kdy berete NFT jako investici. Je to investice, která je náročná. Je náročná v tom, že pokud investujete do NFTčka, tak tím, že je to jedinečný kousek něčeho, tak musíte pak najít zase kupce, který to chce. Je to trošku jiný, než když investujete do kryptoměny, protože to koupíte a vlastně je mnohem s nás směnitelná, protože třeba všichni chtějí Bitcoin a je jedno jim, že jestli ho koupí od vás nebo od někoho jiného. Když máte NFTčko, je to spíš jako když máte nemovitost. OK, lidi chtějí, všichni chtějí nemovitosti, nebo všichni chtějí NFTčka, ale ještě to neznamená, že budou chtít přímo tu vaší, protože každá je jiná a vy je musíte přesvědčit, že právě ta vaše je ta, kterou by se měli koupit. To znamená, prodat NFTčko je těžší než prodat například kryptoměnu. Může vám zůstat v ruce, ten černý Petr, který ho už vlastně nikdo nechce. A přesto si ho špatně vybrali a nemá takovou hodnotu, a jakou jste mysleli, nebo má hodnotu, ale jenom pro pár lidí, nemá hodnotu pro každýho, stejně jako právě ta nemovitost například. Tak, další možnost je to dělat pro zábavu a třeba se u toho trošku učit. Což doporučuju začít v NFT světě s nějakou menší částkou, nepřehnat to hnedka do začátku, postupně třeba navyšovat si ten rozpočet tak, jak se budete cítit, tak, jak se vám to bude líbit, ale začít to vlastně dělat pro zábavu a učení se. Myslím si, že zábava a učení se jsou tady velmi důležitý věci. Učení se, abyste to mohli začít brát víc vážně, nebo abyste to do budoucna mohli využít ve svém vlastním biznesu, abyste třeba mohli vydat svoje vlastní NFTčka v momentě, kdy přijde ten pravý čas, tak je super se o tom světě něco naučit, je super, když vás to u toho i baví, je super kupovat NFTčka, který vám osobně něco říkají, který se vám třeba líbí vizuálně, nebo vám dává smysl ten konkrétní typ NFT, třeba vám dávají smysl virtuální pozemky, tak kupujete virtuální pozemky. A pak, co další můžete očekávat? Za prvý, že podpoříte daný projekt a budete součástí jeho komunity, ale taky i tady bychom mohli přiřadit tu investici k tomu. Jo? Protože pokud podpoříte ten projekt, tak do něj svým způsobem investujete. Nemáte jeho akcie, nebo nemáte podíl na té firmě většinou, ale můžete mít podíl na té komunitě a na té pověsti, kterou ten projekt vytváří. To je přesně, co NFTčko dělá. Že vám jednoduše umožní mít podíl na té značce, na tom, co se buduje. Protože ta hodnota té komunity, která kolem toho projektu vzniká, je vyjádřena hodnotou těch NFT. Čím větší bude hodnota toho projektu, té komunity, která je kolem toho NFTčka, tím větší bude hodnota těch jednotlivých NFT a v momentě, kdy to do budoucna prodáte, můžete na tom i vidět. To znamená, dá se říct, že to je velmi podobný, jako kdybyste spolu vlastnili ten projekt. Byť ho ve většině případů nespoluvlastníte, i když i takové NFT lze udělat. To znamená, to je častý důvod, proč lidi podporují projekty skrze NFT, že na tom jsou i nějak finančně zainteresovaní a zároveň jsou součástí té komunity, který můžou přispívat. Některé NFT projekty například nechávají i komunitu rozhodovat o některých dalších krocích, co projekt bude dělat. A vlastně tak si ta komunita řídí ten projekt společně. A pak samozřejmě velká část může být praktická přidaná hodnota. Možná, že vám vaše NFTčko, který chcete koupit, dá nějakou praktickou přidanou hodnotu. Tak, pojďme si položit tu otázku, za kolik chcete koupit. To je totiž důležitý, stanovit si nějaký rozpočet. NFTčka můžou být zdarma a můžou být za miliony dolarů. Pro spoustu projektů je výhodný začít s velmi nízkou cenou nebo s cenou zdarma plus gas fee, za chvíli si řeknu, co je gas fee,
A to z toho důvodu, že rychle vyprodají ty NFTčka, že získají skrze to pozornost a následně mají podíl, mají royalties z jakéhokoliv dalšího přeprodeje. To znamená, začnou vydělávat až v momentě, kdy o to NFTčko začne být zájem a na začátku ho můžou distribuovat zdarma nebo za poměrně nízkou cenu. Někdo jiný má přístup opačnej a udělá aukci a zvlášť u hodnotnějších NFTček z menších sérií se zpravidla začíná třeba nějakou aukcí a ta cena je vyšší. V momentě, když máte sérii třeba 10 000 NFTček, třeba nějakých profilových obrázků, tak ta cena bývá zpravidla výrazně nižší na začátku a v některých případech může být i zdarma. Například CryptoPunks byly na začátku zdarma, dneska se prodávají za 10 000, spíš 100 000 a miliony dolarů. Tak, gas fee. Gas fee je poplatek Ethereové síti, který se platí v závislosti na aktuální vytíženosti té sítě. To znamená, počítejte s tím, že když si budete například dobíjet Ethereovou peněženku, nepotřebujete jenom čistě, kolik stojí to NFTčko, potřebujete mít něco na gas fee. Gas fee není stabilně daný, ta cena se liší podle toho, jak je zrovna v tu chvíli Ethereová síť využívaná. Čím víc lidí zrovna chce něco koupit, to znamená, když je nějaký velký launch, nějaký velký spuštění nějakého populárního NFTčka, tak gas fee můžou vystoupat do astronomických hodnot. Naopak, když se nic moc neděje, když všichni spějí a tak dál, tak gas fee jde dolů a je poměrně levný. To znamená, s jakou částkou, co se týče gas fee, můžete počítat, s částkama od $20 za transakci až po částky za stovky, v některých případech, když je tam něco fakt populárního, i $1000 za transakci. Je to dočasná nevýhoda Ethereum sítě. Pracuje se na tom, aby se nějaký technický parametry změnily a gas fee do budoucna zmizely a v tuhletu chvíli, nebo se výrazně snížily. V tuhletu chvíli dokážou být právě gas fee neboli ten poplatek za transakci a v některých momentech, kdy je síť extrémně vytížená, extrémně vysoký. Tak, a s otázkou, za kolik chcete koupit, a zároveň souvisí i další otázka, a to, jestli si můžete dovolit o částku, kterou investujete, přijít. Protože co chci říct, NFTčka, jak už jsem tady trošku zmínil, jsou v zásadě, zvlášť pokud na to koukáte jako na investici, tak extrémně riziková investice, která se může několikanásobně vrátit klidně v rámci hodin nebo dnů, ale zároveň taky vám v ruce může získat NFTčko, zůstat NFTčko, který už nikdo nechce. To znamená, otázka je, můžete o částku, kterou investujete, přijít? Vždycky investujte. A doporučuji si to i tak v hlavě nastavit, aby to, co dáte do NFTček, abyste počítali s tím, že se s těma penězma loučíte, že možná z toho něco bude. Možná z toho bude i zajímavý zisk, ale když ne, když o všechno přijdete, když z toho nebude nic, tak jste s tím v pohodě, jste s tím OK, nebude vám to někde chybět, nebude to pro vás existenční problém, že jste o tuhletu částku přišli. To je něco, co si myslím, že je extrémně důležitý, abyste si uvědomili, abyste s tím takhle pracovali v momentě, kdy se rozhodnete investovat do NFTček. Zvláště na začátcích, když tomu třeba ještě úplně nerozumíte, tak je to důležitý. Protože je rozdíl mezi tím, že říkám, že NFT technologie tady změní svět a bude to obrovský. Ale to neznamená, že 90% projektů, NFT projektů, který se tady spouští dnes, vlastně nebude mít dlouhodobou budoucnost a skončí. Je to stejné jako s příchodem internetu. A internet jako technologie za posledních 30 let obrovsky, obrovsky vyrostl, ale firmy, rané firmy, které začínaly mezi rokem 95 až 2000 na internetu, málo která z nich vydržela dodnes.
Byla tam i velká bublina kolem roku 2000, kdy spoustu těch internetových firm zkrachovalo. To znamená, jednotlivý produkty nemusí být vždy úspěšný a pravděpodobně nebudou. To je důležité si uvědomit a je důležité se proto ptát. Myslím si, že je to nejdůležitější otázka, kterou si položit, než NFT opravdu koupíte. Od koho to kupujete, kdo stojí za tím projektem a jednoduše, co je zatím, co je za, jaký tým je zatím, jaký má zkušenosti. Byť třeba v jiných oblastech biznesu, v jiných oblastech podnikání, má za sebou nějaký úspěchy. Dokázal už něco, anebo je to anonymní tým, který ani neřekl, kdo zatím stojí, co to je, a vlastně jenom prodávají NFTčka a chtějí na tom rychle zbohatnout. Tohle to je velmi, velmi důležitá věc si uvědomit a ptát se na tohle, protože, jak říkám, 90, možná 95% všech těch projektů, všech těch profilových obrázků a dalších věcí, které se tam dělají, do 2-3 let potom neštěkne ani pes, i přesto, že technologie NFT bude dál růst a bude obrovská. To znamená, dobře vybírejte. V momentě, kdy vsadíte na někoho, a já dám zase za příklad třeba toho Garyho Vaynerchuka, v momentě, kdy vsadíte na někoho, kdo rozjel už řadu úspěšných projektů a kdo si vybudoval velmi prestižní osobní značku nebo firemní značku a nyní vlastně tuhle tu pověst sází na NFT, tak v tu chvíli máte nějakou jistotu, že se tomu NFT bude věnovat, že udělá všechno pro to, aby držitele toho NFT obohatil, aby tam předal tu přidanou hodnotu a aby ta investice dávala smysl. V momentě, kdy je tam anonymní tým, který se prezentuje nějakou přezdívkou, protože kryptoměny dokážou být velmi anonymní, tak v tu chvíli máte taky velkou šanci, že ten člověk to buď jde, anebo nejde udělat se záměrem vydělat peníze a utíct, ale jsou tam lidi, kteří to jdou udělat s tím záměrem, těch je spíš míň, a pak jsou tam týmy a lidi, kteří to nejdou udělat s tím záměrem, kterým fakt možná jsou nadšen a chtějí něco vybudovat, ale je to vlastně jenom sen a pokud vy neznáte ty lidi, pokud nevíte, že už reálně něco v životě vybudovali, tak nevíte ani vlastně, jestli to opravdu vybudou, protože NFT má jednu nevýhodu, že pokud si to koupí masa lidí, tak tvůrcům dá třeba spoustu milionů dolarů a tvůrci mají najednou spoustu milionů dolarů a prakticky žádný závazek, aby ty věci, které naslibovali, opravdu šli dělat, aby opravdu šli obohatit tu komunitu, aby opravdu šli předávat hodnotu. To znamená, já osobně mnohem radši kupuju NFT, za kterým je reálná tvář, reálná osobnost, reálný člověk, někdo, kdo dlouhodobě buduje a předává svojí komunitě hodnotu, protože tam se můžu spolehnout, že předá hodnotu i v tomhletom případě a že to nedělá jenom kvůli penězům. Takže tohleto je za mě důležitá věc, důležitý věci, který jsem s váma chtěl sdílet a který si je třeba zodpovědět, než budete kupovat svoje první NFT. Jaký typ NFT chcete koupit? Virtuální pozemky, umění 1:1, profilový obrázky, sběratelský NFT, herní NFT, komunitní NFT, NFT s přidanou hodnotou. Co od toho celého očekáváte? Chcete to dlouhodobě držet jako investici? Chcete to vlastně vyměňovat? Jak se to dělá ve sběratelství? Chcete se u toho bavit, což je taky spojený často se sběratelstvím, nebo s hrama, nebo s pozemkama, nebo s čímkoliv, co vás baví. Chcete se o tom něco naučit a proto investujete do NFT. Chcete podpořit nějaký projekt, stát se jeho součástí, stát se vlastně v uvozovkách spoluvlastníky, jeho značky a komunity. Chcete být součástí té komunity a mít z toho nějakou praktickou přidanou hodnotu. Chcete spolu rozhodovat možná i o směřování toho projektu. Co od toho očekáváte?
za kolik chcete koupit, kolik do toho chcete dát. Doporučuji nejdřív menší částky, trošku si s tím hrát, bavit se tím, učit se. Postupně, když vám to bude dávat smysl, můžete tam třeba vložit i víc, ale vždycky tam vkládejte jenom to, o co můžete přijít. A pokládejte si otázku, od koho kupujete, co stojí za autory toho daného projektu, dokázali už něco reálného, dokázali něco vybudovat, dokázali už nějak obohatit svoji komunitu, jsou dlouhodobým přínosem pro svoji komunitu. Pokud ano, je to dobrý signál. Pokud je to anonymní tým, o kterém nemůžete nic dohledat, nic zjistit, až tak dobrý signál to není. A o to víc bych investici do takového NFT zvážil. Neříkám, že nemůže být někdy fakt skvělý nápad, za kterým stojí anonymní tým. Ostatně Bitcoin je taky fakt skvělý nápad, za kterým stojí anonymní tým. Ale prostě bych víc pozorněl u anonymních týmů. Tolik shrnuto. Já samozřejmě nejsem investiční poradce a tohle nejsou investiční rady, jsou to jenom moje zkušenosti, moje názory. Vy si vždycky vytvořte vlastní názory a vlastní přístupy a pokud vás zajímá tahle ta technologie Web 3.0, Metaverse, NFTčka, digitální světy víc, sledujte můj telegramový kanál na future.digital a taky dejte odběr YouTubeovému kanálu. Mějte se krásně, uvidíme se příště. Ahoj.